že pak se to vždycky zvrtne někam, protože se to začne hádat a... No, to je jedná, taky tam to udělá, to je základ. Úplně nesmysl. To je jenom od nás, ne? To co pak já vím, to je na mě daleko, končím to tam, ale... Tam stojí, nebo stojí, nebo stojí. Faul. Thank you.
Ten Míša vybíral. Z Žadce. To je mladý krumlík. Chvíle jsem se znám hraješ. Jak to? No tak nějak mi to připadalo. Jakože to je tak pomalý. Ne, že jsi tam někde ve středu. To si úplně smyslel ještě na stole. Hey!
Ale nehráli šance tam byly. No, Ale balóny tu je všetci. Formu ještě na starý koleno. Teď jsem hrozný, ty vole. Nejsem kameraman.
chce dron. To je sám? Jo. Modrý. A jsem se sám, říkal jsem, že budu na té bíně natáčet, ať přijde a vyslal jsem ho. Ty. Vyšel Baši. Gregy nepřijede, nepřijel. Tak to spadlo na plošu. To koukaj, to domrdám, to je ten dám, to bude. Ani nevystřelil, nic z toho není, rozumíš? Je to taková šance na půl, mohl zakončit. A udělá se to tak, že ani nezakončíme, nic z toho není. Tak bylo možná svůj, teď se na to budou koukat, budu to tam slyšet, já radši budu mlčet. Můžu se na to budou koukat. Tak já ještě můžu začít mluvit. Tak radši mluv ty. Ty nevíš, kdo, on neví, kdo to je. Já se představím. Zase je to takový nevýraz, ten člověk je měkký v těch soubojů. Koukej, jaký dá balon, ty vole. Koukej, jaký dá balon, ty vole, ten Milan. Zase, zaváhal, nešel tam. Ty vole, já se to bude odpušet. Ty to zase nevím, tak co máš s tím doma? Ale ještě měl si jít ještě! To prolítne vápnem, ty vole. Co tam ten gólman dělá, mi řekni, ty vole.
Ty vole, to je nedůraz. Čoky, ale on tam je sám a zase ani nezakončí nic. Dobrý rok píchy, ty vole, ale jsme překvapení, že nám to tam projde, nebo ty vole. A kde jsme? Tři kolem něj, koukej se. Vidíš to? Tři kolem něj a on ještě přihraje, ty vole. Já tohle to nedovedu pochopit, ty vole. Dlouhý balón, oni tam tři kolem mě tancujou, ty vole. Spousta dětí, který nebyli. Který nebyli, jako se mi překvapilo. No. Který tam jako by byli a pak dlouho ne, viděl se tam bylíli. S týma se. Zase. Taky odkop, neodkop, koukej se. Času, ty vole. Co ten dan děláme, řekni to, vole. Ty.
ale ty ho mají. Zase skáče sám, ty vole. Masťo! Masťo! Krišo, má to za ten pasovou. Mám žízenek, ne? Honzo, skočíš mi pro ničo. Bude konec, ne? Já ti skočím, já tam byl. Ale jestli ti nevedu až po času. No, jo. Hej, pojď zavřít tu zadní držek! Jsme špatný. Těch standardů, ok. Co na to Thunder, jo? Já. Já. A musíte jako mimo tělo. Těžko říct, jsi si to měl říct. Já byl. Že nerozšířil svůj prostor, víš? A jen to měl na těla nebo nahoře, už jo. To je on. Není. On tam nejde, vole, prostě. To je slabý balón, prostě to tam ani nedoletí, kurva. Jo, stačí dát pořádnou přihrávku, jo? Normálně přes ně, přes ty oba dva hráče. Tak oni to ani neukopnou, ty kluci, nebo co. On to nedá. Co jdi tam, ale na co čekáš, můžeš mi to říct? Na co čekáš? Jdi tam oku dovnitř, třeba. Jo, po a 4 vepřový. Mhm. Jo? Jasně, čo. Rukama, protože to bylo levátně.
Lajna Mastia, Lajna Mastia. Jak je to jednoduchý. Ten dám, ty vole, ten je kyselý zas, ty vole. Ty vole, komu? Nebyl se. Nebyl, teď nebyl, ani náhodou. Ty tady spí, ty tady chrápou. Jsou stopeři, ty vole. Koukej. Vendo, ty vole, zase nevystřelí na nic, ty vole. Thank you.
Čumím na to. 11, chalani. To si dělá kozy. Hele, offside, offside. Teď tam byl. Půl metru. Byl za nima. Zkus to, Aleši, zkus to! No, jednoduše. Ty vole. Ty vole zase prostě ty vole. Mastia, Mastia. Proč takhle, Krištofe? Lukáši, ty vole. Vem si balon pod kontrolu, ty vole.
čudla. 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 Můžu hrát jenom na jednoho. Bys to měl okomentovat a který je, či to pustíš. Ať si to pustíš s tím komentáře, odborný. Na tréninku. To se okamžitě odrazí a hned to letí zpátky. Ty vole! To je, vole, bumbác, bumbác, ty vole. Vrák si do klidu. Tady mám 43-21, kde to je, a zapínal jsem to, jak si plácel, tak jsem neměl ještě no. Koukej. Ty vole, to si děláš srandu, ne? To se ani nemůžu. Burák. Burák Štronzo, vole. Co? Komu dané, ty vole? Komu ty vole?